kdybys nepřišel, tak... Na to vůbec nemysli. Prostě jsem přišel. Všechno dobře dopadlo. Je to v pohodě. Všechno je v pohodě. Vyspíš se, ráno ti bude líp. Ty jsi mě zachránil. A musel jsem se jediná, kdo umí francouzsky. Jsi skvělý. Slyšel jsi? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.